Čau, bez lidí, vítejte u nového videa u 19. dílu Minecraftu, tím já nevím, co tady dělám. Běž pryč. Ne. My vystřelili kriven, počkat. My aspoň ostříháme. A rychle domů. Kriven, nic mi to nebude. Co tady děláme? Jo. Tím to není. Můžeme vyspat? Jo, víme. Se reklama. Já umluvám za předchodí díl. Tady byl 9,5 minut. To je docela krátkej. Tady ten by mohl být tak delší, tak až nejméně 11 minut. No a máme žádný, že? Dobře. No teď aspoň pro tady toho kopečku, že já jsem říkal, že jako laguje. Strašně laguje. Dělat vlastně strop z cobblestone, vlastně, nebo podlahu vlastně budoucí, protože vlastně nahoře ta podlaha je. Já bych chtěl vlastně jako by udělat, že jako tady prostě bude jako ještě jedno, třeba i 10 pater ještě navíc, že to asi se nám moc nepovede, ale tak stát se může všechno časem se nám to určitě povede časem, no. Že se všechno bude dobrý. Jedno, jako laguje. My jsme mohli takto udělat jednu řadu, jestli tady to není dodělaná, to nevadí. To mi říká, co opravuju? Ne. Hra. Ještě tak, dobrý. Jdeme hrát. To už je to nad náma. Další skátoní, takže bychom je skáno na zdraje, tak rychle mrkev, jo. My půjdeme zase zabít. Tak, jo. Máme, neuděláme si jak si železný meč. Ale my si uděláme železný meč. Proč máme to, že? Kolik ironu. Já ty. Vidíme tady ten. Tohleto. Tak. Ty se zničili, taky nepotřebujeme nějaký tučky. Nejsou asi, co? Asi si musíme vykraftit. Počkat, tady není? Tak ne, no. Prej ne. Jo, vezmu si radši dva chleby. Tak si vykraftím, počkat. Dřevo. Ježiš, co já dělám. Tak jsem dala jedno vypálit. A my máme u sebe. Jdeme na ně. A my máme. Jo. Máme to brní. Jo. A po tady tom boji a počkat, jo, bloky taky máme. Jo, žádný meč, ten je docela dobrý. Jo, na jednu ránu, dobrý. To jako laguje, to nebude dobrý u těch skatonů. Vidíte, jo, posekáme za chvilku tady ten strom. Najít na ty skeletony. Taký bojiště. To tam jsme dorazili. Jo, máme šíp. Dobře, tím potřebujeme. Šípy. Ojej. Ne, já nechci jíst. Musíme se teď dívat na to, že máme vzduchu.
Krca dost. No, máme málo. To dáme. Akorát. Tak. Ale má tu zatím vypadá dobře. Tak. Ale potom vypadá. No, jako to je to právě bělenová. Máme tři šípy na to. Co mi vykraftíme, zachovám farmu na slepice. Hladím bude. Nějakou sekerku. Půjdeme na nějaký to dřevo. Máme jenom tři ovce. Musíme je rozmnožit. Ještě nemám na zbývá. Máme ten strom, jo. Nic moc, lidi, nic moc. Je to tady roste. Ale dobrý. To vypadá v brnění. Železný meč to není vůbec špatný. A měl jsi tam mrkev? Ne. No tak. Kubeli taky ne, mám, nemám myslím u sebe. Ne. Takže ne. A, ne, jsou semínka. Také není špatný. Počkej, jim dáme. Dáme nějaké cesty. Možná další i postel. Co máme tolik vlny. A dál zase nic. Nevadí, jdeme. Počkat, co máme tady v těch cestách? A se rekama nebo? Jo, tady jsem nemohl trefit. Nic. Jo, akorát to sklo. Kdybychom sem dali sklo. Dobrý sklo, jo. Sklo máme. Tak. Tak dáme sklo. Promiňte za pozadí. Tak počkat. Tady je toto. Jo, tady musíme dát hlínu. A. Tady je takový pozadí trochu. Jo, tady je hlína. Nějak ještě to mě sklo. Kopostouny nemáme, tak. To je skoro to rozbít, no. Tak. Tak jsem se vám omlouvat za pozadí, ale teď to se nebude. Takže loguje. Jo, my za chvíli asi skodíme ty mrkve nějaký. Počkat, já tady akorát rozkudím. A se akorát nebudu vyrábět ani ironový brnění po helmu. Protože mám tady. Počkat, mluví si česle, jo. Já se nemůžu představit být bez chestplay. Chestplay je nejdůležitější. Jsem full... Full iron. A ne, zatím nepotřebujeme vodu. Tak. Jediná slovo, to dá.
podíváme se. Ne, můj ironový meč ne. 53, dobrý. Já bych možná šel na ovečku. Nějaký nalákat. Nebo rozmnožit, tu je rozmnožit. A prasátka taky. Jo, a nyní mám tady u sebe. Já je nejdřív rozstříhá a potom je rozmnoží. Když bylo prostě jako víc. No a dvakrát nemůžu. Malý děti, já tady nemůžu tebe být. Nemám povoleno. Pet. Kde malý prase? Jo. Je jablko. Já vím, že už se blíží noc. Už je večer. Se půjdeme jít vyspat. Počkat, já je takovou můžu rozmnožovat o dvou. Tak. Zase mi otvírání. Kolik máme vlny? 5. Nic moc, protože teďka máme trochu méně oveček. Neba. 58. Ještě není na to nějaký ty věci. Ale jako nějaký projekty a tak. A za chvilku už jo, zase reklama. Výborný. Dřevo nemáme, co? Dřevo ne. To je blbý. No tady zatím ničit. Jo, já už mě ničil, jo. Dřevo, aspoň trochu dřeva. Dřevo, já potřebuji trochu dřeva. Ale ne břízovýho. Břízovýho právě ne. No, nemám. Musíme si jít. Už na farmě to vyrostlo. Ne. Tak budeme mít, asi musíme jít mimo farmu. No to ne. Nefím mimo farmu, no. Počkej, proč tady to nepadá? Mám bloky. Tak mám těžím pár líny. Tam musí být ještě nějaký kus dřeva. To já vím. Tam musí být kus prostě dřeva a basta. Je to dřevo, ale já se prostě tady to obdalo. Teďka udělám rovnou i tohle. Teďka dřevo mám, ale tak jako dřevo se hodí vždycky, že? Musím si prodloužit někdy tu farmu, já prostě to potřebuju. A to jako okamžitým způsobem. Dřevo je prostě základní věc. 20, to už asi vystačí. Ale do zásoby se prostě jako dřevo vždycky hodí, no. Já potřebujeme, aby vyrostla ta ovečka, abychom je mohli rozmnožit po dvou. Tak. Jo, tady musím probořit. Ty mám nějakou tu. Teďka já u sebe nemám. Tak to. Vlastně nemám krumpáč. To je divný. Možná je možný, že jsem ho odpral. Taky možnost.
Tak, konečně. Zase laguje, mě to nebaví ty lagy. Lagy prosím ne. Lagy prostě ne. No tak to je jedno. No se tvá kameru rozloučím. A v příštím díle budeme asi, budeme tady udělat nějaký ten důl. Takže čau.